Tak Luďo, vracíš se do známého prostředí? Jak se těšíš na zápas v Jablonci? Tak na Jablonec se těším jako každý rok. Jednou jsme tam prohráli 3-0, teď už za trenéra Guly jsme tam vyhráli 1-2, tak snad se to bude opakovat. Určitě to budeš vědět, jaké to je hrát tam fotbal v prosinci. No tak už vlastně po zápase s Karvinou jsme si říkali, že nás v Jablonci nečeká nic jednoduchého a to počasí. To tam vždycky bylo všelijaký, na konci listopadu už tam napadal sníh, takže jednou už nám to i odložili asi pár let zpátky, takže z tohoto pohledu nic jednoduchého. Obecně ten prosinec bude nezvykle hodně nabitý, právě tím zápasem v Jablonci to odstartuje. Jak to vnímáš, je to hodně specifický? Tak specifický je teďka, specifická je celá ta doba, ale teďka vlastně za těch 12 nebo 14 dní dáme 4 zápasy a na to se podle mě každý hráč těší. Jablonec zahrával v týdnu zápas s Bohemkou, sledoval ho třeba a je dobře, že bude mít takhle hodně čerstvého materiálu ze zápasu Jablonce. Tak trenéři nás na ty manšafty připraví vždycky skvěle, ale já teď poslední dobou, co je malá, tak nemám vůbec čas, hlavně teda přes den, sledovat fotbaly. My teď za sebou nemáme moc vyražený 3 zápasy, nestřelili jsme gol, šance jsou. Tak co podle tebe tomu ještě chybí a vnímáš třeba na tréninku velký odhodlání, že to budeme chtít prostě napravit? Jak říkáš, na tréninku nám to tam padá, stačí teďka to protrhnout. Doufám, že hned v nejbližším zápase v Jablonci a aby jsme se dostali zase zpátky na nějakou tu naši vítěznou notu a pak to potvrdili i doma.